8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nekonec! A jdeme pomaličku, jo? Jari, otoč se. Mračivka. My potřebovat pokřtít nějaká lidi, co vy? Držet půl se musou vstřít. Přeložím. Máme držet ústa, vrtům se soustředí na doraz a potom nám něco řekne. Bych ti přejít suchá noha. Dětka, já už budu mluvit rovnou česky, jo? Nebudu vás tady zdržovat nějakým zahraničním jazykem. Tak. Vážení Neptune, někteří nováčci tady přišli a chtějí být pokřtěni Zuberským mořem. Prosím, aby se ujal slova a nováčky nám pokřtil. Můžeš si vytáhnout ten papír, kde máš napsaný 3hodinový proslov a můžeš začít. Dobrý den. Já omluvila, ale náš kamoš Neptuna v Americe moc práce. Teď on poslal mě, při námi velká země. My tu máme pomocníky, jsem si musela vzít, ale to bez jména pakáž. Oni $1 za hodinu dělají nic, žádná mluva, nic nebudou dělat, budou jenom pracovat, jo? Mlčet jsem řekla. My tu přijeli, aby mi pokřtili ty, co tu poprvé. Vy víte, co vás možná čekala, to nevíte, zjistila. Neptun používala trojzubec, ale my Čína nemáme takové věci. Máme pingpongová palka, takže přes vaše hýždě jak pleskla a vy do vody skočila, ano? Já myslím, že první otisklá ruka může jít. Tak, potřebuji někoho se 2 rukama. Dopředu, tuto začít, aby tam takhle držela. Teď musí dělat ještě z té strany jednu. Ještě jsem jednu potřebuji. Dobrý. Ale může jim to také spadnout. Ej, hola. Do ruky mi to viděla ten tvar. Já už jsem na to přišla. Dívejte se, to je úplně ze šikma. To je takhle. Co to dáš? Vedni to. Co dáš? Takhle. To spadne. Na ty kraje to položí. Myslím, že před to. Jen už to pokládat. Ale teďka už to bereš. Ale nepokládej na to. No hele. Ne. Co ti ty prodal? Kafe. Tu zvedni. Jednu jenom. 3, 2, 1, čas běží. Kolik bude se? Vodu! Je prostavěná, můžeš další. Nějak to nejde. Kde tam pracovat? Dělej, dělej to! Dělej! Pryč, pustit! Dozadu! Běžte za polystyreny, jo? Za polystyreny. Tak, jdem na to, jo? Takže. To je krásný. Jedeme nalevo. 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11 a 12. Jo? 12 pater. Můžu to rozkopat? Chvilku. Tak. Co pak to tady je? Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a toto je 7. Jo? Nad tím už nic nejde. Takže 7 pater. To spadne. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Odstupte od toho, puste to, odstoupit. Odstoupit a jdeme počítat. Tak jdem, no. Nevím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ale tady je to něco nějaké přirozené. 22 a tady 23. 23. A dívejte, 1, 2, 3, 5, konec. Já ti dám. Tak, jdem na to. A to nespadne. Můžete začít zpívat a hrát. Tak. Jsi měl zastřelit a ne sestřelit, no. Ani rugbystický ten. A rodina. A rodina akce. Aniž nabíl, tak útočníka se střílí. Jsi měl zastřelit a ne sestřelit. To je samá díra. Stavili za naším umělcem, než nám zas odletí. Takže kdo chce podpis, tak běžte za Ričím. Jaký Ričí je? Že je Ričí, jak jo? Já vím, kde je Ričí. Já jdu pro podpis. Já jsem na čelo. Sašo, Do řady! Tak jste dostali. Já to vrátím, ano. Můžeme dostanu. Lepší víno. Jsem to vyhrál vlastně. To je. Jednou vyto. A jo. To napád. Báro. On je hotový. Viděl, jak jsem skákal. A potom jsme 2 měsíce přejít. Když jsem nezahynul. Když jsem nezahynul. Když jsem nezahynul,
když ta vojna byla, když jsem nezahynul, když ta vojna byla, také nezahynu, když už pominula. A ty jsi vyhrála teď! A teď ještě opačně. Teď už je to otevřené. To jsou tře. Už vám nedáme, když se necháváte takhle. Zábava zaručená. Nebezpečí nulové. Opravdu? Tak, další. Tady je, jo. 8? 8 kartiček. Skoro za ní. Zvyšujeme. Natažený a tam úplně usnuli. Takže ještě jednou a jako nebudeme úplně křičet, ale aby jsme to řekli naraz. Hep! No, už to bylo lepší, nebylo to ono. Ještě nebudeme křičet, zkusíme to pořád stejně. Hep! Já jsem nevěděla, že říkáš. Tak budu mávat, jo, tady. Muzika začne. Takže zesílíme to trošku, ale ne úplně naplno. Hep! Děcka. Ještě jednou. Hep! No, už to bylo lepší, ale úplně to nebylo ono. Tak teď to zkusíme, co nejvíc to půjde, jo? Co nejvíc to půjde. Takže, hep! No, tak myslím, že to už bylo celkem slušný. Třeba Andrej půjde kolem rybníka, neví, že se to nedělá, ale vezme kámen a hodí ho do rybníka. Takže v tom okamžik všechny žáby přestanou, protože neví, co se děje a budou stichat. Jo? Takže, děcka, já budete se koukat na mě, budu zvyšovat ruku, jo, nahoru. Jakmile půjdeme co nejvíc, co to půjde, tak jakmile mávnu, tak to bude ten vozený kámen, jo? Takže jak mávnu, tak všichni přestanou. Jo? Takže, jdeme na to potikoučku. Takže jste si to zapamatovali? Děcka, ale ze začátku ta lokomotivka pojede do kopce, jo? Takže to bude pomalejší, ale potom, až vyjede ten kopeček, tak už tam bude skoro rovinka a už to popičí. Takže zase vám budu ukazovat, takže podle toho, jak vám budu ukazovat, tak budete přidávat na páře, jo? Takže zkusíme to, ta mašinka se rozjíždí, jo? Rozjíždí se. Jeden. Zabereme na bylo to trošku slyšet, ale nebylo to úplně ono. Jo? Teoreticky by to mělo být ze začátku úplně stejně. Všichni byste naraz měli říkat tu svoji narážku. Jo? Tak já zkusím z začátku říct 3, 2, 1 a zkusíme to trošku potišejš, jo? Prostě tak nějak akorát.
A když řeknu 3, 2, 1, tak všichni začnete říkat to svoje. 3, 2, 1. Máte do kopce, Mademoiselle. Oh, Lele. Mossa. Digi tamba. Oh, mademoiselle. Oh, Lele. Mossa. Digi tamba. Oh, mademoiselle.